vyhlašujeme výsledky mistrovství České republiky ve svěrání juniorek do 17 let. Váhová kategorie do 63 kg. Na druhém místě se umístila Jadrnišová Pavlína Bohumín. Zvítězila a mistryní České republiky se stala Jirková Markéta. Pavlína se stala. Děkujeme. To váhová kategorie do 69 kg. Třetí místo Rajsová Nela Chonto. Druhé místo Iveta Tichá Bohumín. První místo Kovová Mirka Plzeň. Zůstaňte chvíli. Děkujeme. Tak máme tu váhovou kategorii plus 69 kg. Druhé místo Jelenová Václava Plzeň. První místo a mistryní České republiky se stala Koncilová Pavlína Novárová. Ale jste tam. Tak, děkujeme. Vyhlásíme výsledky juniorek do 22 let a 63 kg. Druhé místo Kručková Alexandra Ostrava. První místo Bělková Markéta od Suka. Plodnej, plodnej dítě. Děkujeme. Ve váhové kategorii do 69 kg. Páté místo Králová Kateřina Ostrava. Čtvrté místo Rajsová Nela Chonto. Třetí místo Tichá Iveta Bohumín. Druhé místo Kubová Mirka Plzeň. A zvítězila a myslím, že České republiky se stala Podešová Marie.
Děkujeme závodnici a závěrečná váha plus 75 kg. Zvítězila mistryní se stala Pavlína Kocurová, Tenerová. Takže děkujeme.